Jsme spolek Zakladno. Snažíme se oživit prostor na Kladně. A v rámci akce Piano pro Kladno jsme již dvakrát umístili piano do parku. Minulý rok ho bohužel někdo umlčel. To, co se stalo v parku před kladenským gymnáziem, je zhůvěřilost. Ten, kdo to udělal, je hovado, ale bojím se to říct, abych těm zvířatům neublížil. Asi byl s něčím nespokojený v svém životě, tak si to chudák vylil na tom pihánu, no. Pravděpodobně byl někdo opilej a agresivní. Vandalismus. No. Uvítala byste, aby se nakladně opět objevilo piano? Jo, já jo. Protože tady tudy procházíme denně s pejskem na procházku a bylo to docela milý a příjemný. Docela i malý dítě jsem tady viděla, že hrálo, táta vedle něj stál. Ten kluk zahraje, co se v té hudebce naučil, a zažije třeba první potlesk v tom parku. Chceme nakladně nainstalovat nové piano. Se stříškou. A tomuhle zavražděnému piánu chceme vystrojit parádní pohřeb. S průvodem. S kapelou. S pomníkem. A afterparty. Obraz piana je rozložen do elipsovitého útvaru z trubek. Na základě perspektivní hry se piano objevuje a zase ztrácí v prostoru podle pohybu pozorovatele. Socha bude vydávat jemný tón v závislosti na větru. Si myslím, že si to piano zaslouží pomník, protože skončilo dost smutně, vzhledem k tomu, jak bohulibý záměr s tím pianem byl. Jsem zastáncem toho, že i ta kultura do ulic patří. Chtěli bychom tuhle tu sezonu zahájit nějak důstojně. Ale abychom to mohli realizovat, potřebujeme vaši pomoc. Už aby nakladně měli někde nové piano, kterému nikdo neublíží. Neublížujte hudebním nástrojům. Pomožte k tomu, aby se znova do veřejného prostoru dostala hudba. Myslím si, že by tady mělo být. Hudební nástroj nezabiješ.